ਗਏ ਦੋਵੀ ਦੀ ਬਾਬ ਜੀ ਦਾ ਜੀ ਬਾਬ ਬਾਬਾ ਜਲਾ ਛਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤਾਂ ਸਮੁੱਚ ਵੀ ਪਿਟਲਿਕ Yeah. Unknown brain. Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
Tostino.
Thank you.
Nemá kolo? První mišárčka. Patřáš, zná podradezek. Prtlum. Dobré.
Thank you.
Music. Ok, devo posso bere.
Zajíždíme do posledního okruhu. Jan Brožek je v cíli jako vítěz této jízdy. Třetí rozjížky v divizí cestovních vozů. Ale Lukáš Mihulka dojíždí a druhý ve své divizi dojíždí Václav Cimínka. Je dobré.
jo. Láďa jízdička, záležka plná, a poslední Hana, Láďiče. Tady to je Maxim Šimek a Martin Nikodem. A? To nevím. Naprosto bombastické vítězství bere Láďík Jiříčka. Gratulujeme, děkujeme všichni ze 125, že jste za námi přijeli a večer. Ale jsou jízdomky, tak čákej šutr, viď? Pěkně, viď? A ty bugince. No. Zase hájí, jo. Tady přední, závěr. A jí to je úplně jedno. Hej, to je bojovnice. Na zem dotáhne, i po třech. No, vždycky to dělat, vždycky dělat. Podívej, máš to? Mám. A zase budeš slyšet moji. A oni vždycky tak se koženou. Jeď! Tohle si to tam tohle vyjde. To je hrdinka, ne?
toho mít plný Šolíchá, viď?
čas. To nevím, co se stalo. Tam je konec videa asi. A to je konec. Kámo, to jde bomby, ale.
čo? To je magor, to je magor. Tak to bylo hodně, hodně.